Dámy a pánové, milí hosté, vítám vás na dnešním slavnostním předávání diplomu absolventům Vysokého učení technického v Brně, Fakulty informačních technologií. Dovolte mi, abych vám představil akademické funkcionáře, kteří se dnešní promoce zúčastní. Jsou to proděkan Fakulty informačních technologií Vysokého učení technického v Brně, inženýr Bohuslav Černá-Buchtová. Proděkan Fakulty informačních technologií Vysokého učení technického v Brně, inženýr Jaroslav Dietrich, doktor. Spektabilis, pane proděkane. Honorabilis, pane proděkane, pane promotore. Vážení absolventi, milí hosté. Pověření spektabilis děkana Fakulty informačních technologií Vysokého učení technického v Brně, profesora doktora inženýra Pavla Zemčíka, zahajují slavnostní promoci absolventů, kteří úspěšnou obhajobou bakalářské práce a složením státní závěrečné zkoušky ukončili vysokoškolské studium v bakalářském studijním programu informační technologie. Tito absolventi vyhověli všem zákonným podmínkám, jež jsou předepsány k přiznání titulu bakalář a mohou proto po složení slibu absolventů obdržet diplom bakaláře. Žádám pana promotora, profesora doktora Alexandra Medunu, kandidáta věd, aby jako promotor přednesl slib absolventů. Děkuji panu proděkanovi docentu Růžičkovi za zahájení promoce. Prosím přítomné, aby povstali a vyslechli svým absolventům. Vážení absolventi, zavazuji vás nyní tím, že slíbíte panu rektorovi, profesoru doktoru inženýru Petru Štěpánkovi, kandidátu věd, doktor Honoré Kausa, že při své činnosti budete vždy využívat znalosti a zkušenosti získaných během studia, vytváření inženýrských děl vysoké technické, ekonomické a estetické úrovně. Nespronevěříte se právním a etickým normám, a svým jednáním nepoškodíte dobré jméno bakalářského stavu. Vynaložíte veškeré úsilí, abyste svou činností neohrožovali životní prostředí a aby výsledky vaší práce přispěly k rozvoji společnosti. Slibujete, že budete vždy hájit čest a vážnost Fakulty informačních technologií Vysokého učení technického v Brně. Zahraniční studenti zavazují slibem obětavého a svědomitého plnění všech povinností ku prospěchu jejich vlasti. Promoval.
Z pověření jeho magnificence rektora Vysokého učení technického v Brně, já, promotor, oznamuji vám podle zákona o vysokých školách číslo 111 ze dne 22. dubna 1998, že je vám přiznán titul bakalář. Přiznání tohoto titulu vás opravňuje používat před svým jménem zkratku BC. Jako doklad o absolvování Vysokého učení technického v Brně vám budou předány diplomy. Žádám pana proděkana, inženýra Jaroslava Dittricha, doktora, aby se připravil na předání diplomu. Nyní přestoupíte před pana děkana, položením ruky nad insigní a hlasným slovem slibuji, potvrdíte svůj slib a převezmete bakalářský diplom. Bakalář David Jahoda, narozen ve Zlíně. Thank you.
bakalář Richard Klem, narozen v Brně. Bakalář Jan Karl Hůfek, narozen ve Zlíně. Bakalář Michal Kliš, narozen ve Vsetíně. Dámy a pánové, milí hosté, představuji vám bakaláře, který vypracoval a obhájil vynikající bakalářskou práci. Tomuto bakaláři byla udělena cena děkana fakulty. Žádám vás, spektábilis pane proděkane, abyste absolventovi ocenění předali. V letošním roce si budeme připomínat 122. založení, což už je úctyhodná doba. Rádi se chlubíme tím, že jsme starší než Masarykova univerzita, a to o 20 let. Ano, zní to dobře, ale když si uvědomíte, jak to v tom roce
1899 vypadalo, a nikdo z nás to nepamatuje, tak ono to takové vítězství nebylo. Ono Češi se snažili na Rakousku získat druhou univerzitu a ministerstvo na to kývlo. Jenže jak se to dozvěděli Němci, tak těm se to samozřejmě nelíbilo a tak lečeli na ministerstvo, aby to Čechům nepovolili. No a tak ministerstvo, tak znáte politiky, že jo, se snažilo najít zlatou střední cestu, aby nenaštvalo moc žádný z těch táborů a tak Čechům dali alespoň technickou univerzitu. Takže díky tomuto kompromisu jsme vznikli o 20 let dříve než Masarykova univerzita. Naproti tomu naše fakulta, Fakulta informačních technologií, je z Fakult Vysokého učení technického v Brně fakultou nejmladší. Vznikla v roce 2002, takže už je dlouhá léta, a připravujeme se zrovna na 20. narozeniny, na jejich oslavu. Ale to neznamená, že by tady na Božetichově ulici jsme se počítačům věnovali jenom posledních 20 let. Naopak vlastně katedra samočinných počítačů byla založena už roku 1964 a sem na Božetichovku se přesunula v roce 1968. To znamená, počítačům se tady věnujeme už dlouhou dobu. Byť samozřejmě ten název se měnil od té katedry samočinných počítačů přes ústav nebo katedru, on to bylo obojí informatiky a výpočetní techniky až po současnou fakultu informačních technologií. To znamená, cítíte, že tam i v těch názvech je posun od těch samotných počítačů až vlastně po jejich aplikace. A vidíte, že dneska počítače do těch našich životů zasahují velice, velice mnoho, v zásadě do všech oblastí. Vy jste absolvovali, řekl bych, poměrně náročnou fakultu, zejména v oblasti informačních technologií, to znamená ten diplom, ten titul, bakalář si určitě zasloužíte. Měli jste v poslední době tu situaci stíženou, ale já myslím, že jste se s tím vypořádali dobře. Jako ano, když nechodíte do školy, tak ta motivace